Corneli! Johne, netušil jsem, že jsi tady. Kdyby mi řekli, že tu budeš, tak bych si to rozmyslel. Rád tě vidím, Andy. Já tebe taky, kamaráde. Takže kdo je tady ten tvůj přítel? Michal je inženýr. Mohl by se nám hodit, ale má to háček. Je to Rus. Je jich tu plno. Dozvěděl ses něco o té jejich misi? Zatím ne. Momentálně pořádně nevím ani to, z jaké jsou budoucnosti. Jak to myslíš? Zkus se ho zeptat na něco z naší doby, jako třeba, kdo to byl Hitler. Tvrdí, že o něm nikdy neslyšel. Třeba lže. Proč by to ale dělal? Až se probijeme skrz, tak ho zkus vyzkoušet z dějepisu. Pokud se probijeme, každopádně ho od tebe převezmu. Když budeme postupovat společně, tak máme velkou šanci se probít. To nepůjde. Zrovna volal Pavel. Prý tu je kolem roztroušeno ještě víc našich lidí a ty máš za úkol je najít. Pak máme zaútočit na Rusy na dvou různých místech. Zatímco budou likvidovat jednoho z nás, ten druhý se dostane skrz. Můj návrh je lepší. Měli bychom šanci dostat se skrz všichni. Tak to zkus říct Pavlovi. Taky, že mu to řeknu. Kobra 1 volá základnu Alfa. Setkali jsme se s Kobrou 2 a žádáme o povolení postupovat společně. Macmillane, vaším úkolem je rozkazy plnit a nespochybňovat. Vyřiďte Cornelovi, ať postupuje na východ a tam počká, až nám povel k útoku. Vy si vemte 4 vojáky a jděte na jihovýchod. Zaútočíte současně, až vám dám rozkaz a my vás podpoříme, je to jasné? Ano, pane. Tak tohle jsme si vyjasnili. Mám pocit, že ta podpora bude minimální. Bude to velký kůlový. Neměli byste to odsuzovat předem. Paulovi se na sever dostat podařilo, takže třeba ví něco, co my nevíme. Vážně? Pak nám to ten parchant měl říct. Buď opatrný, kamaráde. Ty taky, Johne. Ano, pane. Zde. Podál. Už tady. Jsem ten krám nastartovala. No, je to hotovo. Paráda, paráda. No jo, už jdu. Zvládnul jsem to. Už padám. Zvládnul jsem to. Nevypadá moc, to. Zvládnul jsem to. Hned jsem tam. Hotovo. Tady. Ano, no, pane. No dobře. Ano? Jasně. Nevypadá moc, přátelský, pane. Připraven. Mé vojenské pane. Schopnosti se zlepšily. Připraven. No dobře. Ano, pane. Zvítězíme. Zde. Natrhnu jim prdel. Ano, pane. Zde. Do boje. Ano. No jo, už jdu. Zvíte mě. Ano, pane. Jdu na to, pane. Viděl někdo tu střelu? Kde pak? Tohle mě nerozhází. Připravili jste všichni krátký. No dobře. Už jdu. Paráda, hotovo. Hned jsem tam. No dobře. No jo, už jdu. Dobře. Pane. OK. Hnali jste všichni krátký. Už padám. Vidím zásilky. No jo, připraven. Už jdu. Jsem poručík John Macmillane. Podle rozkazu plukovníka Paula se k vám máme připojit. V tom případě vás, hoši, nemá Paul rád. Máme rozkaz probít se skrz ruské linie. Mně teda nic takovýho neřek. Protože od této chvíle tady přejímám velení já. Dělejte, co vám řeknu a máme šanci se odtud dostat. Neposlouchejte moje rozkazy a jsme všichni mrtví. Je to jasné?
Ano, pane. OK, takže jak to tady vypadá? Cesty jsou plné ruských tanků. Takže z jeepy se daleko nedostaneme. A sem míří všechny jejich zbraně. Takže tyhle louky jsou jedna velká střelnice. A tímhle směrem jsou silné hlídky. Znají tyhle lesy jako svý boty. Řeknu vám to na rovinu, poručíku. Tenhle rozkaz je hotová sebevražda. Další naše skupina bude útočit z východu. Rusové se budou muset rozdělit, takže buď my nebo oni se dostanou skrz. A ti, kterým se to nepovede, přitom zařvou, co? Čeká nás spousta práce, vojáku. Tak sebou musíme hodit. Ano? Když myslíte, pane? Dochází palivo, pane. Co dostáváme v zásilkách? Různé věci, pane, hlavně sluneční články. Prima, myslíte, že z nich dokážeme vymáčknout dost šťávy, aby poháněli nějaké vozidlo? Nebude to tak výkonné jako ruské spalovací motory, ale zase to bude lehčí. Takže můžeme na vozidla namontovat lehčí zbraně a pořád ještě Rusům ujet. Udělám, co bude v mých silách, ale bez laboratoře a bez dílny to nepůjde. Připraven. Dobře, pane. Vidím zásilku, pane. Už padám, pane. Jdu na to, pane. Zde. Připraven. Tady. Ano, pane. Ano? Připraven. Ano, pane. Ano, pane. To zmáknu, pane. Připraven. Už to mám z krku. Připraven. Už padám. Ano? Mé vědecké dovednosti se zvýšily. Ano. Co dál? Co teď? Je to v suchu. Hojí se to dobře. Připraven. Tady. Ano, pane. Hotovo. Zásilky zde, pane. Ano. To zmáknu, pane. Co dalšího mám dělat, pane? Kdo sakra jste? Desátník Frank Forsyth, pane. Mám pro vás nějaké informace. Franku! Liso, koukám, že pořád ještě žiješ. Rusové jsou nějak z formy. Poručíku, dovolte, abych vám představil nejlepšího průzkumníka, jakýho kdy naše armáda měla. Desátník Forsyth. Dokáže vyfotit, co se děje ve vaší prdeli a vy o tom ani nebudete vědět. Dokážete i něco užitečnějšího, Forsythe? Přinesl jsem vám noviny. Cože? Když jsem byl v ruském táboře, tak jsem se mrknul i na záchod a... A teď už si nemají čím utřít prdel. To jste je opravdu zasáhnul na citlivém místě. Podlamovat morálku nepřítele, pane, to je můj způsob boje. Čas od času to dělá i vlastním lidem. Když dovolíte, pane, rád bych se tam vrátil. Proč? To už jste tyhle noviny přečetl? Pane? Zde. Vyrážím. Hojí se to dobře. Ano, pane. Připraven. Dobře, pane. Hele, ano? Žádný problém, pane. Připraven. Pane, hned odtud vypadnu. Zde. Co dál? Připraven. Zde. Pravé vědecké schopnosti se zlepšily. Ano, pane. Ano? Zde. Ano? Co dál? Připraven. Ano, pane. Ano? Mé vědecké schopnosti se zlepšily. Zde. Ano, pane. Připravena. Připraven. Připraven. Pane, vyrážím. Připraven. Ano?
Ano? Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ano, pane. Ochutnej tohle železo. Američani, zpátky, zpátky. Ty parchanti nás uviděli. Nenechte je zdrhnout. Máme ztráty, pane. Dobrá práce. Doufám, že se jim nepodařilo varovat ty ostatní. Pane? Už padá. Připraven. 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 Co dál? Ano? Ano? Ano, pane. Mé technické schopnosti se zlepšily. Mé technické dovednosti se zvýšily. Hotovo. No tak, bude se něco dít, pane? Vidím zásilky. Zde. Ano, pane. Vyrážím. Ano? Ano? Dobře, pane. Ano, pane. Pane? Připraven. Ano? Zde. Pane? Hned jsem tam. Už Spaněná. Jsem dorazil. Připraven. Na první pokus to není špatné. Sluneční články nedokážou dodávat tolik energie, kolik potřebujeme, takže jsem musel přidat i baterie. Když vůz nejede, sluneční články dobíjejí baterie. Chcete říct, že kdybychom potřebovali dojet někam dál, musíme si dát pauzu a počkat, až se to dobije? Je mi líto, pane, ale udělali jsme všechno, co bylo v našich silách. Budu si to opakovat, až nám to chcípne někde před ruskou základnou. Moc to člověka neochrání, ale pořád lepší, než běžet pěšky. Pokud jde o techniku, tak jsme na tom pořád ještě trochu hůř než Rusové. Musím vám říct, že v tom ruském tanku jsem se cítil trochu bezpečněji. Chcete, abych něco dělal? Hej, co takhle zahrát si pokre? Jdu na to, pane. Připraven. Na co čekáme? Tady Kobra 2. Za 2 minuty jsme připraveni jít do toho. Ano? Ano? Připravena. Připravena. Provedu. To zmáknu, pane. Budovy hotovy. Ano. Johne, musíme zaútočit hned teď. Držíme vám palce, kamaráde. Nashledanou v Alfie. Jdeme, jdeme, před!
Když myslíte, pane? Mé technické schopnosti se zlepšily. Johne, máme tu problémy, všichni se stahují k nám. Jestli můžete něco podniknout, udělejte to teď hned! Ano? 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 To znám. Nezvládli jsme to, Johne, rozprášili moje lidi a teď je odstřelujou jednoho po druhém. Ano? Chcete, abych něco dělal? Žádný problém, pane. Když myslíte, ano? Pane? Hotovo, pane. Ano? Když myslíte, pane? Ano? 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 Když myslíte, pane? Ano? No jo, už jdu. Zmákla jsem to. Ano? To zmáknu, pane. Připraven. Proveď. Připraven. Pane, hned jsem tam. Hned jsem tam. Hned jsem tam. Žádný problém, pane. Hned jsem tam. Hned odtud vypadnu. Čekám na další rozkazy, pane. Hned odtud vypadnu. Čekám na další rozkazy, pane. Ano, pane. Pane? Miluju tuto práci. Ano, pane. Provedu. Natrhnu jim prd. Co dál? Zde. Pane? Hned jsem tam. Přesun, pane. Zde. Ano, pane. Už padá. Už no, padá. Dobře. Jsem na cestě, pane. Pane? Pane. Ano, pane. Hotovo, jsem na cestě, pane. Už padám. Ano, pane. Nevypadá zde. Moc přátelsky. Na něj! A do prdele! Hned jsem tam. Smak, hned jsem tam. Vyrážím. Zde. Už spadá. Ano, pane. Hotovo, pane. Ano? Není na naší straně. Zde. Ano, pane. Jsem na cestě, pane. Pane? Ano, pane. Když myslíte, pane? Dobře, zde. Pane. Hotovo, padá. Pane. Jasně. Jdu na to, pane. Jasně. Krýte mě. Hotovo, pane. Ano, pane. Připraven. Zde. Je to v suchu. Ano, pane. Pane? Hotovo, hned pane. Jsem tam. Natrhnu jim prdeně. Pojď tohle, to je tvůj konec. To je tvůj konec. Do hajzlu. Zde. Připraven. Ano, pane. Pane? Už jsem dorazil. Tady, tady. Ano, pane. Připraven. Ano? Připraven. Ano? Připravena. Hned se do toho dám. Ano? Ano, pane. Cipni, hajzle. Cipni, hajzle. Pane? Cipni, hajzle. Hajzle. Zde. Zabij zkus tohle. Zde. O tobě. Do hajzlu. Mé vojenské schopnosti se zlepší. Do hajzlu. Ty svině. Ještě někdo munici? Připraven. Ano? Jsem ti. Zase je jsem to na cestě, mě. Pane. Ano? Našla jsem vám zase. Hned odtud vypadnu. Ano, pane. Nepřítel ano? Spozorován. Připravena. To uvidíme, bude sranda. Zabijte. Připraven. Šlápnu na plyn a jedem. Řídí se snadněji než ty ruské a je to rychlejší. Postavit se Rusům do cesty bych nedoporučovala, ale určitě bychom jim mohli ujet.